pěkně, vítám, panstvo. Mé jméno je Sup. Jsem pevně přesvědčen, že se ubytujete v mém hotelu. Jiný hotel tady není. No tak to budeme muset. Edo, zavazadla. Žádná zavazadla nemají. Žádná zavazadla? Co je tohle? No co to je? No co to je? No co to je? A? No co je tohle? A? Co je tohle? Co je tohle? No co je tohle? Musíte Edu omluvit. Je to prostý pobíječ much. Flyboy, jak říkají Angličani. Flyboy Eda. Račte, račte. Prosím.